Ahoj, zdraví vás Honza z Easy Homes, vítejte u dalšího videa. Dnes jedeme předávat krásnou patrovou dřevostavbu, tady kousek za Plzeň. Tahle stavba je unikátní v tom, že jsme ji převzali vůbec poprvé v historii od jiné firmy ve fázi hrubé stavby a celou jsme ji vlastně dodělali. Takže o tom vám ale řekneme až příště, máte se na to těšit. Tak co si říct na závěr? A jestli někdo hledá domov, tak je Easy Homes. Prostě cesta k bydlení, skvělá domluva, skvělý běh, skvělý předání. Za mě palec nahoru.